Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je středa 22. listopadu a jak slyšíte asi všichni, tak já zase nemám hlas. Um, opravdu mít malé děti na podzim ve školce, to je skvělá věc. Um, vždycky donesou něco pěkného a skočí to na tatínka, takže já se pokusím dneska to video nějak udělat, ale teda bude to úsporný režim. A s tím, že ty dotazy asi nedám, takže já budu rád, když dám to, co mám připravené ze včerejška. Takže, pojďme na to. Tak ke včerejšku teda vidíte sami, že nám ty akce výnosy trošku klesaly. Žádná divočina. každopádně S&P500 minus nějaké dvě desetinky, Nasdaq minus šest desetin a v Evropě taky že jsme klesali o pár desetin procenta. Takže tady je lehká korekce s tím, že když se podíváme na bondy a ty výnosy, tak jsme se dočkali jenom mírného růstu těch výnosů, takže tady taky žádné velké změny nenastaly. S tím, že včera všichni čekali samozřejmě na ty výsledky Nvidia, takže se na ně rovnou pojďme podívat, protože jsme se o tom bavili, že musí být velmi dobré, aby těm akcím pomohli, tak byly velmi dobré a přesto nepomohly. I když teda Nvidia v reakci na ty výsledky nakonec z aftermarketu klesala pouze o, o, o procento, takže v podstatě byla docela flat, každopádně ty čísla byly opět fantastické. Když se podíváte na ty tržby, tak ty rostly na 18 miliard dolarů, což byl být o koncenzu o 2 miliardy dolarů, meziroční růst nějakých 205%. eps non-gap bylo, oni uvedli 4 dolary, myslím, to bylo o 6 nebo o 60 centů vyšší, než jaký byl koncenzus, takže taky moc pěkná čísla. Um, takže na top i bottom line byl pěkný být. A co se týče toho růstu těch jednotlivých segmentů, tak to mám takový pěkný grafik. Data centra 14,5 miliardy sekvenčně o 40%, meziročně o 278% a gaming uh, 2,8 miliardy 14% sekvenčně a 81% meziročně. Takže i ten gaming uh, ku podivu se, se docela zvedá. Takže skvělá čísla, samozřejmě to všechno tažené datacentrama. Prý dopad těch opatření v Čínu tam nějak úplně nebyl velký. Takže Nvidia obrovský být. Ale jak říkám, ty akcie během včerejšího aftermarketu obchování klesly nějaký na celá 74%. Takže je to těžké. Takhle vysoká očekávání překonávat ještě nějakým způsobem ty je poslat nahoru, ale už jenom to, že moc takhle si myslím, že tak je docela, docela fajn, takže Nvidia drží své pozice plus minus docela v pohodě, takže tohle bylo určitě nejzajímavější earnings, které jsme včera měli. Potom jsme tam měli ještě pár dalších věcí, bylo tam třeba Lowe's, reportoval výsledky za ten minulý kvartál, tady, držby byly pod koncenzem, klesalo nějakých 13%, EPS kodmění nad koncenzem, a uh, comparable sim klesl nějaký 4% a trčekal čekal 5, takže trošku horší čísla. Uh, navíc katli Outlook uh, zákazníci přestávají doli utráce, tady jsou spíše, nebudou budou spíše dolebnější věcí, takže akcie včera klesala o 3% a třeba ještě takové Best Buy reportovalo a to bylo v podstatě podobná story jako Lowe's, protože zase nižší, uh, nižší Outlook, Protože spotřebitel přestává tady utrácet EPS, kým nad koncenzem, tržby klesly nějaký 7,8% a ty byly lehce pod koncenzem. Takže uh, problémy čísla akcie se včera propadly o, o nějaké procento. Takže jo, ještě tyhle ty dva uh, retailereři reportovali svá čísla, ale samozřejmě všichni se zajímali hlavně o tu NVD. Uh, když se podíváme ještě na SP 500 a na ty jednotlivé sektory, tak včera. Ne, tohle nechci. Včera. Um nám nejvíce rostl uh, healthcare, ale v podstatě žádný ze setup nepřidával procento, ani nestrácel více než procento. A z těch jednotlivých akcí v uh, S&P Tesla plus 2,3%, uh, Microsoft, Amazon přes procento ztráceli uh, docela normální pohyby. Tady byly Metrolink plus 4,6, uh, Agilent Technologies plus 8, to byla asi nejvíc růstová akcie, asi jo a nejvíce klesající včera eh, Jacob Solutions minus 8,6% myslím, že taky asi dávali teda Enix. Takže eh, tolik k těm akcím včera. Eh, s tím, že pokud jdou nějaké makro, včera jsme tam to až tak moc zajímavého neměli. Eh, měli jsme tam určitě kde to máme? Eh, výsledky těch prodejů domů v Americe to byly trošku určitě se očekávalo. A měli jsme tam taky minic ze zasedání americké centrální banky. Tam, co jsem se tak díval, tak v podstatě zaznělo, že Fed vyčkává všichni členové FOMC, podpořili ponechání saze beze změny a souhlasili s opatrným postupem a vyhodnocováním dat, tak jak budou postupně přicházet. Zároveň panuje shoda nad tím, že sazby budou muset i nadále být restriktivní ještě nějakou dobu. Velkým tématem tam byl taky růst výnosů, který vlastně probíhal ještě před tím zasedáním Fedu, až potom ty výnosy začaly klesat. No a teď už je situace samozřejmě jiná, ale teď tvrdili, že aby to mělo nějaký dopad na tu měnovou politiku, museli by být ty výnosy trvalé na vysokých úrovních. Takže možná nějaký lehký argument, protože ten pád výnosů možná trošku pořád drží šanci na to, že by ty se by mohlo zvýšit, ale, ale to je asi jako hodně slabý argument. Protože bude strašně záležet samozřejmě na tom makru. No a celkově ty minic, řekl bych, byly docela vyvážené, ale zase tak úplně zásadně nepřinesly. Takže tady v tomhle směru žádné velké překvapení se nekonalo. Potom dvě ještě zajímavosti, co jsem včera, na co jsem včera narazil. A nevím, jestli jste to zachytili. Každopádně včera jsem četl, že je teď docela pěkný chaos v Německu ohledně vládního rozpočtu protože německý ústavní soud prý v minulém týdnu rozhodl, že německá vláda nemůže využít asi nějakých 60 miliard euro, které měla nabudžetované ještě z dob covidu. Oni si totiž, to je to zajímavá story, oni si totiž kvůli covidu vyčlenili nějaké speciální prostředky, díky kterým obešli tu svoji rozpočtovou brzdu, která je v Německu nastavena na maximální výši deficitu ve výši 0,35% HDP. No a když covid skončil, tak měli stále nějaký velký přebytek těle těch prostředků a Šoltová vlastně vláda se rozhodla, že to využije na funding nějakých dalších programů. Za to je konzervativci zaželovali, že to je neustavní a že to tu brzdu jako obchází a jsou tím dal za pravdu a do tohohle jim teda hodil bydle a rozhodl o tom, že tu brzdu takhle obcházet nemůžou, což teda vyvolalo totální chaos v německé vládní koalici, protože to rozhodnutí ohrožuje řadu dalších vládních výdajů, které jsou oficiálně mimo rozpočet, s tím, že řada z nich je prý několik desítek let stará. Jo. Prý jsou ohroženy výdaje za stovky miliard euro, které vlastně by teď nově mohly být považovány za jako nelegální. A spousta z nich je na různé klimatické fondy, energetické pobídky. to jsou všechno nějaké off-budget prostě nástroje, které tam jako by byli, ale teďka pravděpodobně už nemůžou být off-budget. Takže na Bloombergu psali, že jim jeden z účastníků těch koaličních jednání řekl, že celý Bundestag je v plamenech jako momentálně. Takže tam je asi docela veselo. Já teda vůbec netušil, že tu brzdu brz, takhle obcházejí, musím říct. Každopádně vypadá to, že to budou muset nějak celé překopat, najednou ten deficit bude muset být výrazně vyšší, tu brzdu asi budou muset zrušit nebo nevím, jak to, jak to chtějí udělat, ale um, docela zajímavá situace tam momentálně panuje. Takže to jsem chtěl zmínit a potom ještě jedna taková zajímavost tady k Ozempiku. Psali na Wall Street Journal, že Novo Nordisk prý nestíhá Ozempik vyrábět kvůli obrovské poptávce po tom zázračném léku nahubnutí pro pacienty s cukrovkou. Prý poslali doktorům v Evropě, že mají očekávat výpadky v dodávkách v průběhu celého roku 2024 a zároveň mají čekat výpadky i dalších léků na diabetes, který prý budou vyrábět méně, aby mohli vyrábět více toho ozempiku. Takže uh, tohle to jako akcionář určitě chcete slyšet, že? Uh, pokud teda jste akcionáři. Takže vypadá to, že opravdu tohle je velké trno, uh, tyhle léky a, a stává se z toho strašná, strašná keška a, a těm společnostem to asi bude i nadále uh, výrazně pomáhat. Uh, jinak která to se dneška týče, tak uh, z těch uh, makrodat tam máme claimsy, máme tam uh, spotřebovskou důběru ve Spojených státech, uh, zásoby zemního plynu a ropy, to je asi tak, a ještě objednávky zboží dlouhodobé spotřeby teda. Takže pár zajímavých dat z Ameriky ano, ale asi to není úplně, úplně klíčová záležitost ten kalendář už potom na, korporátní kalendář už potom na nějaké výsledky příliš bohatý nebude, takže tam to bude relativně klidnější. No a čekal bych, že to obchodování bude docela nuda teďka v těch posledních, teďka v těch nadcházících pár dnech, protože úplně jako nějaké velmi zajímavé věci tam nejsou, ten trh je stále velmi, řekněme, dobře naladěn, výnosy se drží na těch nižších úrovních. Um, z toho ani by se objevila nějaká zpráva, která by do toho měla nějak jako výrazně promluvit, což zatím úplně nevypadá, dokonce jsem teďka na Bloombergu narazil na informaci, že snad i ten Izrael se nějak dohodl uh, Izrael approves hostage deal and pause in war with Hamas, takže vypadá to, že tam nastává nějaká pauza v té válce, což samozřejmě je taky docela pozitivní zpráva asi, takže um, asi to bude teďka trošku klidnější, což by teoreticky těm akcím a těm dalším rizikovějším aktivům mohlo pomáhat. No, když se pojádáme na VIX, ten moment, wow, to je nízko teďka. VIX je momentálně na 13,5 bodech, představte si. Takže ono už to v podstatě ani níž jako moc jít nemůže. No, že párkrát jsme byli pod desítkou, ale, ale opravdu tohle jsou jako ty úplně jako už jako velmi nízké úrovně. No, to je ten 2017 a 2019, to bylo docela klidné roky. Takže všechno je tak nějak v klidu no, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží, e, pořád ten trh tak nějak spekuluje na soft landing, samozřejmě ty akcie už zase trošku povyskočily, takže by e, tam byl nějaký zádatný růst, se si čekal, to se tak taky úplně říct nedá, ale, ale uvidíme no, jaký jak bude ten další vývoj. Tak, e, ještě se pojďme podívat na FX teda, e, včera to ale zase až tak zajímavé e, nebylo, trošku nám teda posiloval dolar, na páru s eurem potom oslabení výrazné, tady si prošel v těch minulých uh, dnech. že ten růst není nějak velký, aktuálně 1,09 na euro dolaru. A Libra 1,25, tady v podstatě bez změny. A dolar nám trošku rostl na páru s Japoncem, Kanadě nestabilní. Austrálie novozdaně trošku pod trakem vůči dolaru ale taky minimální změny. Kačka trošku slábla, takže tady se to asi až tak moc neodehrávalo. Zlato, stříbro, to už je zpátky na 2000 dolarech. Příbyl nějaký 23,70 a ropa 77,70 momentálně, takže, takže tady uh, jsme zatím relativně stabilní. Bitcoin 36 tisíc, Ethereum nějaký 2000. OK, tak ku podivu, asi jsem to nějak rozmluvil. Tak já zkusím ještě teda mrknout ty vaše dotazy, no. Ale myslel jsem si, že to bude horší s tím hlasem, teda. Uh, moc jich tady nemám, tak to asi půjde. Tak jo. Tak, zdravím Jaro, rád bych se zeptal na tvůj finanční názor, těžaře... Na tvůj finanční názor, těžaře Stříbra Silver Corp. SPM ticker, jejich balance sheet a zda se ti to zdá v pořádku, děkuji za rychlé sehnutí, pěkný zbytek ne. Ehm... Um, kuste nám k tím něco víc napsat, aspoň kde těží, za kolik těží, něco zajímavého, jo? Um, a vzhledem taky k úspornému režimu vás s dovolením přeskočím a půjdu dál. Zkuste tomu něco napsat, vlastně se podíváme. Jo, když mi řeknete, stříbrá z toho balance nepoznáte. Nebo poznáte, jako, že má třeba jaký má dluh a tak, ale je třeba vědět, prostě, jo, jak, jak je kde těží, jak je se jeho, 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 průměrné náklad na tu těžbu pro s konkurenci. To je úplně zásadní věc vždycky. Okej, do těch hře. Tak a nevím, jak to vidíš ty v tuto chvíli v té zveření na výsledku nevidí, a podle mě to dopadne jako minule. Výsledky překonány, ale nastane výběr likvidity. No, v podstatě nevím, co je výběr likvidity, ale v podstatě výsledky překonány a žádný velký růst, takže asi máte trošku pravdu. Tak, ahoj, prosím, prosím, někde jsem zatím od nikoho nenašel rozumné vysvětlení, proč je price earnings Buffettova Berkshire tak nízké, okolo 10. Dokáže vysvětlit, investují do něj místo do tržních ETF, protože mi přijde mnohem levnější. Díky za osvětu, Jirka. Jirko, je potřeba vždycky si podívat na to, co ten net income z čeho je složen. Jo. A když se podíval na Buffettovu v Berši tak zjistíte, že ten jejich gap net income jim strašně moc jako létá s tím, jak se pohybují trhy. Takže oni mají, předpokládám, vysoké zisky během letošního roku, poslední 12 měsíců, protože hodně vyrostly akcie. A to snižuje ten Price earnings, když se podíváte na ta čísla. Jo, prostě tyhle ty věci, uh, teďka v posledních asi dvou letech, nebo kdy to zavedli tu, ty to nové účetnictví, uh, tak se musí propisovat přímo do toho bottom line, což Buffett sám tvrdil, že je prostě hloupost, ale musí to dělat. Jo, takže spíše se dívejte na provozní uh, zisk, než na, na gap zisk u nich, uh, protože ten gap, pojďte se na to, jo. Uh, Tady mají prostě minus 2 miliardy, plus 18, plus 35, plus 35, minus 12. Jo. To jsou úplně chaotická čísla. Tady mají minus 43. A to je prostě to, jak, jim, jak se jim změní ta hodnota těch akcí, které mají. Jo. Spíš se zaměřte na operating income, ten je tady. Jo. Ten je nějakých asi 10, 13, 13, 8, 9. O tohle je to, co fakt jako dělají, jaký prachy jako přicházejí. A vemte si, že třeba dělají 10, tak si dejte krát 4, dejte na 40 a ale pak získáte, jo, vidělte vlastně 768,40 a získáte nějaký jakože multiple, když je taky zkreslený tím, že oni mají strašně moc a tak dále, ale půjdeš aspoň něco, jo. Takže spíš takhle, jo, než, než gap pro SNX. <těk> tak, dobrý den, zmiňoval jste, že ve firmách začínáte hledat vzorce, Patent recognition to myslím nazval, co jsou věci, které hledáte. Morgan Stanley dělal pěknou analýzu mezi lety 1990 až 2009, která ukazovala, že price earnings ratio je stock return driven u investic na jeden rok, ale při investicích na 10 let to bylo z 89% rozhodnutí revenue a rozhodující byly revenue a marže. Například free cashflow mělo pouze 5% vliv. Díváte se, v jaké podobě na ROE, ROI, ROA, Uh, přítomnost zakladatele managementu, většina diváků, určitě ocení, pokud nám to trochu představíte. Uh, Jaroslav, byli na stock finder, chápu, ale vaši obavu, že by vás mohlo mnoho lidí slepět, následovat. Ne, ne, tak to, to, to jako můžu říct, to je v pohodě. Uh, a ono to je to těžký, jako tady ty pattern recognition, ale uh, já bych to vysvětlil, no, já když tu o firmě, tak vlastně chci narážet na věci, které jsou typické pro, řekněme, úspěšné společnosti, jo. A teďka u každé firmy je to vlastně trošku jiné. A všechny patenty nemusí být samozřejmě přítomné a těch patentů může být prostě tisíc klidně, jako jo, které ani nic já třeba sám neznám, ale pak mě trknou třeba. Jo. Ale čím víc tam najdu, uh, se tím lépe. Jo, teď nemyslím tisíc u jedné firmy, ale prostě celkově jako těch patentů, které mě můžou zaujmout. To researchu u těch spousty firm je prostě strašná spousta. Jo. A já chci třeba vidět, um, jak píšete, jo, že firmu vede zakladatel. Jo. nebo někdo, kdo v ní vyrostl. Chci, aby bylo vedení se mnou jako s akcionářem sladěné. Chci vidět třeba jasnou konkurenční výhodu. Nebo v nějaký niž produkt, ve kterém mají dominantní postavení. Chci vidět si dobrou firemní kulturu. Teď jak ji poznáte, no jsou nějaké indicie, které vám to můžou říct. Chci vidět spokojené a nočené zaměstnance. Já nevím, co dál. Třeba chci vidět skromnou firemní budovu, že mají vlastně nějaký office, ale je fakt hodně malý. Protože chtějš přetřit. Chci vidět, že třeba management létá v ekonomickou třídou, nemá nějaké ty vyskáče na balance sheetu prostě, jo? Chci vidět snahu sebe sama disrapnout. Silný track record managementu. Jo? Chci vidět důvěryhodného a principiálního CEO. Jo? Nějaké potenciální tailwindy třeba. Jo? Těch věcí je strašně moc. A jak říkám, všude je něco jiného, ale hledám prostě věci, které mě zaujmou. Třeba chci vidět CEO, který má jenom jednu manželku, jo, celou dobu. 30 let s ní žije má, a má prostě jenom manželku jednu. To je jako blbosti, jo, ale víte, ono má to vždycky něco řekne o tom člověku. Prostě, jo. A, a, neříkám, že si vždycky dělám na každého research, ale když vidím, jo, třeba mě napadl teďka CEO KLA, jo, který prostě měl nějaký dozvol s jeho ženou a vybral jako strašně spokojený pár, našli se na vysoké škole a jsou spolu od té doby. Mě to prostě zaujme takové věci. Jo. Já myslím, že to je důležité. A, takže je to je to spousta věcí. Já se nechci prostě soustředit jenom na cenu daného biznesu a na samotný produkt, i když samozřejmě, že to je velmi důležité, ale chci se pro tu firmu z nějakého důvodu si natchnout. Jo? A, a vedlejší efekt tohoto mého nadšení je totiž ten, že mě ta firma jako fakt baví. A baví mě i sledovat a hrabat se v tom, co dělá. Uh, což mě zase vlastně více nutí se jí zabývat, což dostáší takový můj jako soukromý investiční flywheel, jo? že uh, mám, jo, jako, mám prostě zájem se o to zajímat. Ho? Já bych třeba nemohl být právě v nějaké té firmě jako třeba Bayer, jo, nebo tak něco takového. Já neříkám, že to je špatná firma, ale mě tam prostě nic jako nebaví. Jako jo? Já nevím proč, co, co, jako jo. Je, jo. A mě by nebavilo se o to zajímat a tady ty věci. Jo. Takže takže já potřebuji něco, co mě fakt jako zaujme a přinutí mě k tomu, že, jako, že jsem zvědavý, prostě, co, co se tam děje. Jo. Takže já mám rád jako dobrý investiční příběh a dobré věci kolem tohoto příběhu. A čím víc, tím je, je těch vě, dobrých věcí, tak tím větší šance, že ten dobrý příběh bude pokračovat. To je to hodně jako sympatické jako vysvětlení, ale já mám rád jako jednoduché věci. No, takže... takže já k tomu prostě tak, přistupuju takhle. A samozřejmě, že se dívám na ty finanční výkazy, samozřejmě, že se podívám na, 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 na jaký, maj, mají roje, ale to je všechno, ty věci je potřeba všechny jako chápat v kontextu, jo? protože spousta firm vlastně je z fantastických, ale jsou třeba někde na začátku cyklu, nebo mají nějaký, jako jsou v nějaké přechodné fázi. A díky tomu logicky prostě mají nízký roje. Jo? A přece nemůžu filtrovat jenom protože mají nízký roje, tak jako oni nebudu investovat. Prostě pokud ten příběh, jo? se nějak vyvíjí. No, takže uh, ty finanční čísla jsou samozřejmě důležitá, ale je hrozně důležitý kontext. Vlastně, no. A nejsem úplně velký fan da toho, že si udělám nějaký spreadsheet firm a podle toho, že mají takový roje, vlastně, takovou valuaci a to, a jenom si si budu vybírat. Tak, jo. Takže mě nevadí ztrátové firmy, vlastně, mě nevadí zadlužené firmy, mě nevadí vlastně, jo, jakékoliv firmy, pokud je tam jako zajímavý příběh kolem toho. No. A možná to je úplná blbost, jak to dělám, ale mě to tak prostě baví dělat. Jo? A já chci být, si bavit se tím investováním. Jo? Já zase jako nepotřebuji si je vydělat jako nějaké strašné peníze, ale vlastně ta, ta, cesta je pro mě trošku ten cíl. No? Takže to dělám takhle prostě. No. <těk> <těk> tak, a já bys, prosím, okomentovat výhody Prémium účtu na Seeking Alpha, zvažuji nákup při Black Friday slevě, děkuji za tvé komentáře. Uh, Seeking Alpha, no tak uh, ty články tam nejsou zase nějak úplně jako skvělé. Najdete tam pár velmi dobrých článků, ale je tam taky spousta jako šumu. Jo. Ale já teda osobně mám Seeking Alpha předpacenou hlavně kvůli uh, té sekci komentářů, protože uh, tam se vždycky najde něco zajímavého, jo, že co se mě trkne a pak mě to vede někam na nějaké studium něčeho dalšího, třeba mimo Seeking Alpha. No, že tam pak jako se nedou lidi, kteří tu firmu mají dobře načtenou a jo, jsou schopni jako odhalit ty. Jo, když třeba tu firmu já moc neznám a chci se nějak jako to, tak vždycky přečtu ty diskuze pod těma článkama. A to mě nasměruje a to je pro mě docela cená věc, takže to je vlastně hlavní důvod, proč si to platím. Um, tak nevím, no, zkuste, uvidíte. Tak ukrachující národní měny je přechod dolaru, tedy na dolarizaci, velice výhodný krok. Je to nejlevnější řešení a zároveň řešení, které umožní snížení byrokracie v rámci mezinárodního obchodu pro ekonomiku a zároveň to, to, to zří, zříká politickou odpovědnost z vedení země, co se týče měnové politiky. Navíc, pokud je to fanda bitcoinu, mohlo by časem zavést bitcoin jako druhý standard. A nevím, no, já osobně si nemyslím, že to je úplně rozumná věc, jako přecházet u takhle velké ekonomiky na, na dolar. Um, už jenom z toho důvodu, že vy se nechcete zříct jako odpovědnosti. Jo? Vy chcete mít, jako když už máte fiat, tak uh, vy chcete mít samozřejmě svoji měnovou politiku, protože Argentina a Spojené státy jsou jako sakra rozdílné ekonomiky a ekonomika a měnová politika, která může být hodná pro uh, Spojené státy, nemusí být zdaleka hodná pro Argentinu. Jo? Uh, je to něco jak euro. Jo? Pokud zavede euro Česká republika, tak to asi nebude takový problém, jako pokud to zavede Albánie. Jo? A nebo v Stěřecko. My jsme s tím německým s cyklem, my jsme s tom německém cyklu jako hodně jako zajetí. Jo? Ale země, které jsou mimo, daleko od Německa a může být více navázány třeba na jiné země, tak tam, tak, tam ta měnová politika může být úplně mimo, jo? takže já myslím, že mnohem lepší krok z jejich strany. A je úplně jedno, jako máte, jestli máte peso nebo důle, prostě to je papír. Jo? To, co tu měnu vytváří, to je ta fiskální a ta měnová politika, a pokud do pořádku, to tohle, můžu v pohodě fungovat s BESem. Můj názor. Samozřejmě Bitcoin by byl super, no, tak jako, to je sci zatím asi. Ideální by bylo být úplně bez centrální banky, podle mého názoru, s nějakou, s nějakou měnou, která je, která je, uh, není inflační, ale tak jako, bavme se nějakých reálích, jo. No. Tak já teda od Garminy odcházím, přesnost senzoru se nedá srovnat s Apple Watch, zejména v spánek a cenově jsou Garminy ještě dražší než Apple, nikdy víc. Já se nám rozjíždí nějaká diskuze k tomu. E, jo, to nebylo žádné doporučení, já, já nemám zkušenost, nemám žádné Garminy, do filmu taky nevlastním, jsem prostě narážel na to, že spousta lidí e, je kolem toho jako hodně nadšená, takže. takže. tak. Dobrý, dal jsem aspoň YouTube, ale tohle si nechám, a mi to dotazy dotaz, si nechám na zítra, Jestli teda už zítra, nebudu to ještě horší se mnou. Takže kdyby náhodou zítra nebylo video, tak víte proč, ale já myslím, že to snad nějak zvládnu. Takže díky za pozornost, stejněte se hezky a zítra opět snad teda naslyšenou.